Tak jo, páni a dámy, dokončil jsem teďka právě překlad, doufám, že se vám bude líbit, jsou tam i nějaký takový frky, menší easter eggy, který jsem tam vytvořil, snad si to ještě všimnete. Já to pustím na klávesnici, udělám to co nejrychleji, jo. Samozřejmě nastavení je přeložený, když dám nahrát, doufám, že se mi to podaří. Při nahrávání při obrazovce. Bohužel čárky, háčky většinou nefungují. Dokonce i mužka. Stisknutím akčního tlačítka si můžeš mluvit, jako promluvit, jo. Oh. Where are you going? Have you got the money? 3000 ducats or else. Dej mi 3000 dukátů, nebo padej. Ještě v rychlosti tady vběhnu, jak jste mohli vidět na streamu. Tak, Bobr tě naučí, jak skákat přes švihadlo. Každé tlačítko na ovladači představuje jednu ze čtyř postaviček. Bobr ti ukáže, poradí ze čtyř figur a tak dále. Tak, ale já to neumím, protože pokud chcete hrát přes ovladač, doporučuji CE360, jo. A já se vrátím zpátky do přístavu v rychlosti, nechci, aby to bylo moc dlouhý. Skočím ještě sem, hle. Jo, tady jsem to koukám. Něco teda asi z 90% nebo 98% je to přeložený úplně. Což vám vadit nebude. Takže tam jsou háčky, čárky a já už jsem utáhný. No a tohle by bylo všecko. Tak si užijte tak nějak češtinu, snad to není moc hrozný. Ale rozhodně tam by mělo být o dost víc věcí. Čau, es.